co říkáš na další prohru Gábora? Co říkám na další prohru Gábora, tak asi je to škoda pro slovenský MMA, protože Gábor je velký tahák, teďka už fakt záleží jenom na tom, jak se k tomu postaví, buď všechno hodit za hlavu nebo začít makat. Já jsem mu říkal, kámo, nevadí, to je taková fráze, která vás okamžitě napadne, a on mě na to okamžitě odpověděl jako warrior, říká mi, vadí. Každá prohra vadí. Já říkám, to je ten správný přístup. Vysel se tak na to všechno, ty kamarády, pojď s náma na měsíc do Polska, nech tady všechno, nech tady přítelky, nech tady rodinu, někdy to bude musí udělat a pojďme do Polska, pojďme makat, pomůžem ti v tom se vrátit. Jurášek asi hodně lidí překvapil. Podle mě oba zápasníci velice takticky nezvládnutý zápas, protože Jurášek samozřejmě jeho box je skvělý, to všichni víme, trénuje s Rostou Osičkou, ty jeho ruce jsou skvělý, to Gábor mohl vědět, takže taktika měla být jasná, ho naházet, a tu vůbec nedodržel, takže Gáborova taktika vyletěla z komína, ale Juráškova taktika taky, jo, proč jeho taktika měla být to držet v postoji a on to dotáhl na zemi. Klobouk dolů, že byl lepší na zemi, ale by to byl s kvalitnějším zemařem, protože Gábor asi nebyl dostatečně připravený, tak by to na té zemi prohrál, protože Juráčkova zem není dobrá, takže tam ta taktika taky nebyla zvládnutá. To, že vyhrál, super, všechno, ale taktika byla zvládnutá špatně. On měl ten zápas držet v postoji a vypinkávat těma svýma dlouhýma rukama, to by platilo na Gábora, to se mu nepovedlo. Měl velký štěstí, že Gábor prostě byl v takové formě, v jaké byl, to ví Gábor jenom sám, proč byl v tak špatné formě a nechal se takhle porazit. Takže všechna čest Juráškovi, že i postojář prostě ho porazil na zemi, tomu asi nemůže dodat nikdo nic, tam akorát se mi nelíbila zase taková ta klasická česká povaha na konci, kdy vlastně Juráček bonzoval, že Gábor tady má přítelkyni a moje přítelkyně tady nemůže být a lidi tomu ještě tleskají. Tak ho někdo bonzuje a lidi tomu tleskají. Já bych jenom chtěl říct, že to určitě nebylo tak, že Gábor by měl nějakou protekci od OKTAGONu, že bychom si tam zvali nějaký svoje blízký hosty nebo něco takového, protože my si všichni vážíme toho, že můžeme zápasit pro vás i v této době a žádný lidi navíc, co tam nemají být, tam rozhodně nejsou. Juráčkovi asi akorát nestála přítelkyně za to, aby si ji napsal jako součást svého týmu, protože každý zápasník má právo mít 3 členy svého týmu. A já tam mám vlastně 2 kluky z Landu Shoot Fighters a Andrea Randese. Pokud bych řekl, že mě trénuje můj strejda nebo moje přítelkyně a měli je tam jako členy týmu, tak proti tomu nikdo nemůže nic říct, to není nelegální, pokud všichni projdou testama a můžou tam být. A pokud si Gábor napsal svoji přítelkyni jako součást týmu, ať už jako masérku, trenérku, mentál, to je jedno, tak to OKTAGON samozřejmě akceptuje. Takže já určitě nesouhlasím s tím, že Gábor může mít přítelkyni a všichni ostatní nemůžou, nebo Juráček nemůže. Juráček si jenom nezapsal do týmu, to je celý.